Všude kolem nás můžete vidět různá potrubí, která vedou skrz celým areálem. V naší fabrice velice dbáme na bezpečnost a tak si pravidelně zveme odbornice na řádnou revizi našeho potrubního systému. Všechny trubky a tyče se musí pořádně vyčistit a vyleštit. Že to není žádná lehká práce, se můžete přesvědčit právě teď na vlastní oči. Máte štěstí, že právě při dnešní exkurzi naší továrnou můžete vidět, jak taková bezpečnostní revize probíhá. Přivítejte Duo Bonitas. Thank you.